Zdár, tady Staroda, vítám vás u pondělního videa. Tentokrát jsem se vrátil k politickému tématu, protože jsem trochu byl v rozpacích, co točit, netočit, ale vracím se k tomuhle ověřenému kontentu. Mám něco promyšleného i jiného, ale o tom se zmíním až na konci tohohle videa. Jo, to je pro ty, co vydrží do konce, pro mý fanoušky. I pro ně, i pro ty ostatní, kdo se na to kouká, tak si řekneme, o čem tohle video je, a já rovnou přijdem k věci. Chci probrat nějakou aktuální politickou situaci z pohledu tří lídrů hlavních, Babiše, Zaorálka a Bělobrádka. Proč tyhle ty tři, nebo proč jim říkám hlavní, protože to jsou takový tři hlavní jakoby z mýho pohledu, který já použiju za důležitý. Je to i z ohledu na nějaký preference, no, jako mohli by tam být komunisti, mohli by tam být ODSka, TOP 09 a tak, ale tyhle ty tři se mi takhle protočili kolem dokola podle toho, co jsem teď aktuálně se zajímal, čet, sledoval a tak. Prvního si probereme Babiše, jo, a ano. Toho mám na prvním místě, protože o něm ty informace jsem, nebo to, z čeho vycházím, je už trochu staršího data, týden zpátky. To byla totiž pěkná reportáž v respektu o tom, jak on dělá tu svoji kampaň, jo. Vzniklo to tak, že tím, jak skončil na ministerstvu financí, tak se mu dost rozvolnili ruce a on se naplno pustil do té své kampaně, kterou si ověřil vlastně před 4 rokama, kdy fakt jako jezdí mezi lidi a přednáší, někde něco prezentuje, baví se s nima, jo, i s obyčejnýma lidma, dává svý telefonní číslo, když chtějí lidi něco řešit, slibuje, prezentuje svoji knížku o vizi pro Česko o nějaký roky dopředu, tu knížku jsem teda neviděl, možná by mohla být zajímavá, ale vzhledem k tomu, jaký to je jako plácal, tak se mi do toho moc číst nechce. Každopádně, ale tohleta jeho kampaň a to PR je prostě dost zásadní a jakoby je nutný to respektovat, že to prostě dělá jakoby dobře, jo? Že ten marketing a ta jakoby až propaganda nebo takový ta masáž fakt funguje dobře. Jo? Bylo to dobře vidět v té reportáži, kde on jak někde promluvá, má kolem sebe tým prostě lidí, kteří to zaznamenávají, hned to hází na sociální sítě, jo? A frčí to prostě jak namazaný stroj. A pokud někdo chce prostě ano se mu postavit a porazit, tak musí minimálně to zopakovat. Jako o tom mluví všechny strany, jo? Že budou chtít sázet na kontaktní kampaň, že billboardy a tohle už moc nefrčí. Asi sociální sítě se taky víc jakoby rozjedou, to už je vidět teďka, hodně ODSka třeba na Facebooku dobře jako se prezentuje a tak. Takže ta kontaktní kampaň ale bude prostě základ, za prvé je méně nákladná a je asi nejúčinnější, protože prostě se dostane co nejvíc těm lidem a o to teďka hlavně jde. Jo, takže je to prostě namazaný stroj, který prostě fakt směřuje k tomu vítězství v těch volbách a všechny ostatní strany se toho bojejí a nechtějí, aby byl Babiš prostě premiérem, jo. Já osobně taky nechci, aby byl Babiš premiérem, jo. Nebo mě to je vlastně jakoby jedno, ta situace vždycky nějaká bude, ale jakoby bylo by fajn, aby to bylo trošku vyvážnější, aby prostě určitě nevládnul sám a pokud bys byl premiér, ať má k sobě někoho, kdo mu dokáže oponovat, a nejlíp, aby prostě ho třeba nějak vyšachovali, jo, protože kdyby se jeho hnutí dostal do opozice, byla by to dobrá role pro něj, že by mohl jakoby být takový křikloun jako doteď, ale zároveň by prostě odpadly různý ty přísavky, které prostě to používají jako nějaký výtah moci. Babiše ještě zůstanu a co se týče jakoby toho nějakého pohledu na něj, tak využiju vlastně pohled právě Bělobrádkův. Jo, Pavel Bělobrádek, lídr KDU, který teďka vydal tu svoji knížku Na život, se jmenuje, která je dost zajímavá na pročtení a samozřejmě nemyslím tím jakoby jenom pro fanoušky prostě lidovců a tak, ale obecně pro každého, kdo se o tu politiku chce hlouběji zajímat, protože tam je nebývalé vlastně otevřený nejenom o svém osobním životě, ale i o té politice a o tom, jak on se dostal do politiky a jak právě i fungovalo to v té koalici. A o tom Babišovi tam má nějaký dobrý postřehy, který teď chci tady nějakým způsobem odprezentovat, konkrétně to přímo přečtu z toho, abych to tam nemusel úplně interpretovat a trochu to jenom k tomu komentuju. Takže beru svůj verný Kindle a jdem na to. Jo. První část. Začíná to. To se týká situace těch předchozích voleb. Ano, je mistrem propagandy. Miliardář Babiš, který zbohatl v 90. letech, a to díky obchodům se státem a díky konexím s vysokými politiky, se úspěšně prezentuje jako někdo, kdo s tou dobou nemá nic společného. Jo. Hnutí je nové a nepolitické, přestože vedení, vláda a poslanecký klub obsahují velké množství zkušených politiků, leckdy daleko protřelejších, než bylo KDU,
bývalý minister, senátor, starostové, kraští zastupitelé napříč politickým spektrem, lidé z ODS, Unie svobody, ČSSD, KSČM, ty všichni se sešli v ANO 2011 a říkají, že nejsou politici. Jo, to je ta první část, to přesně jakoby ukazuje právě tu sílu té propagandy, jak tam zaznělo toho PR, jak vlastně tím, jak dokáže úplně suprově ANO tvořit ten příběh té své strany, jak dokáže předávat jakoby ty informace, které prostě jsou úplně diametrálně odlišné než od toho reálného stavu. Jo? Babiš, který se jako říká, já s tím nemám nic společného, ale přitom na tom vyrost a to jeho ANO pozbíralo prostě tyhle politiky ze všech stran. Jo, možná si tady trochu jakoby ale nevidí do úst Bělobrádek, protože zase tam pak mluví o tom, že když teda ANO nastoupilo do sněmovny potom, tak byli strašně neskušený a nevěděli vůbec, jak to funguje, jak funguje celá ta agenda, jo, takže ten Kasal od nich z KDU tam pak školil prostě poslance ANO, aby věděli, jak fungují výbory, jaká je nějaký legislativní proces a tak. Další část je takový jako náhled o tom, to právě popisuje Bělobrádek, protože on byl vicepremiér za vědu a výzkum, jak vlastně Babiš přistupuje k té vědě, jo, a obecně k tomu svýmu rezortu. Jo, on na jednu stranu prezentuje prostě v své knížce nějaký vize pro Českou republiku, ale přitom ten jeho pohled na financování vědy, jo. Bělobrádek mu trpělivě vysvětloval, že je potřeba nějaký rozpočet na vědu. V jednom okamžiku se už Babiš neudržel a o vědě a výzkumu prohlásil, že to jsou ty vaše sračky. V tom okamžiku jsem debatu ukončil s tím, že to respektuji a že jdu novinářům oznámit, že pro ministra financí jsou věda a výzkum sračky. To jsem neřekl, kontroval. Odpověděl jsem, že to řekl a před svědky, že jsem s tím srozuměn, ale že to pochopitelně oznámím jako výsledek jednání. Jo. Bělobrádek je vždycky tímhle způsobem takhle korektní nebo takovýhle jakoby, formální, že jo, tak jak by to spíš bylo asi lepší pro nějakou seriózní debatu než ten Babišův styl. V tom okamžiku jeho náměstek pohotově zasáhl konstruktivním návrhem a během 5 minut jsme byli dohodnuti. Jo, takže, a pak to tam popisuje i dál, jo, že vlastně i třeba ty poslanci ve svých vlastních agendách prostě chtěli protlačovat právě nějaký výzkum a rozvoj, ale prostě potom hlasovali jako jeden muž, aby se nenavyšel rozpočet na vědu a výzkum, jo, takže protože Babiš prostě řešil hlavně jakoby příjmy, daně a tak, protože tam nějakou zaměstnanost, protože tam penze, platy, protože přesně jakoby vidí ten dopadek pak na státní rozpočet, ale jakmile z té vědy nic nesype, tak to prostě pro něj není zajímavý, jo, takovýhle krátkozraký pohled. Je to ten business pohled, jo. Ve firmách nebo v tom biznesu tam taky jakoby se spíš, tam se hodně řeší ten krátkodobý pohled, ten obrat a taková ta výnosovost, teďka potřebuju cash flow nějaký, teďka potřebuju prostě fungovat, prodávat a tímhle způsobem jako aby ten biznis šlapal. A nějaký pohled dlouhodobý na nějaký technologie, inovace, ten tam taky je. Když tam je jakoby strategicky řízený, tak je to super, ale on tam nemusí být, protože kolikrát k těm inovacím dotlačí ten podnik to externí prostředí a nějaký tlaky zvenku a tehdy k tomu ten podnik jakoby přistoupí a je k tomu jakoby donucený, udělá to, pak z toho má ty benefity, ale stejně se soustředí na to, aby roztáčel ty kola toho aktuálního stavu, té technologie, co má teď, aby na tom co nejvíc vydělal, protože do toho investoval, tak se mu to musí co nejvíc vrátit. Jo. Takže prostě ten pohled, tenhle dlouhodobej, jakoby na nějaký základní výzkumy tam prostě chybí v tom biznise, typicky. V České republice asi to bude hodně, ale v té politice je samozřejmě potřeba. Jo, pak dál mluví o tom třeba, jak Babiš, to ještě zmíním, jak se vlastně, co znamená ten řídit stát jako firmu, jak on postupoval i k tomu jednání. Jo. Jo. Andrej Babiš jistě v biznisu nebyl žádný lidomil, i v politice se snaží nejdřív dát zcela nesmyslnou nabídku, aby poté ustoupil, to je docela klasická taktika ve vyjednávání. Druhá strana je pak spokojená, že uhrála alespoň něco, ačkoliv před jednáním by něco takového nepřistoupila. A veřejnost může podlehnout iluzi, že se od něj jedná o velkorystost a nějaký kompromis. Donald Trump tomu říká strategie zdechlého psa na stole. Jo, to je prostě klasická vyjednávací taktika, nastavit si nějaký vyšší příčky a pak z nich ustupovat a dostat se na tu úroveň, která je nám vlastní. Dobrý, tak to zahazuju, budu mluvit zase trochu víc za sebe. To je asi k tomu Babišovi všechno, už to mám docela dlouhý. Přejdu k Zaorálkovi, protože to je taky teďka taková hvězda trošku, že jo, má být lídr ČSSD a nějak jakoby rozhýbat ty preference. Tady se mi strašně líbí ten pojem triumvirát, který se proto začal používat, protože to je dobrý i klíčový slovo a je to nějaký popis toho, takový novinářská zkratka pro to, co tam jakoby udělali, jo, že no víme všichni. Podle mě
to rozdělení je docela v pohodě, jo. Novináři se jich vždycky ptají, jestli to jakoby lidi pochopí, ale mně přijde, že na tom není nic k nepochopení. Prostě každý má nějakou svoji roli a to, že se Chovanec stane předsedou strany, protože má nějaký organizační talent, tak to určitě té straně nějakým způsobem pomůže, když to bude fungovat. A Zaorálek se do té své role toho lídra docela staví jakoby dobře, jo. Já mu v tomto ohledu mu vlastně fandím, jo. Tak jak Zaorálka popisuje komentátoři, jak on o sobě mluví sám, tak to vypadá, že to může fungovat, jo. On za prvý je prostě jakoby dobrý řečník, že jo, dokáže fakt plamenně hovořit, emotivně, dělá gestikulaci a tak, používá gesta, ale zároveň ty jeho proslovy jsou taky trošku chaotický, že skáče z tématu na téma, což ale se teď všichni hodnotí, že to je vlastně docela v pohodě, protože takhle to přesně dělá i Babiš, jo, takže on se jakoby takhle dostává trochu do té role Babiše, ale třeba to může fungovat, jo, nebojí se mluvit s lidma, i někde v hospodě má prostě bratra, který nějakým způsobem byl postižený a on se o něj staral hodně, tak prostě má i blízko těmhle těm sociálním případům a dokáže zase o tom mluvit. Zároveň je zajímavý, jak začal rejt prostě do té volební kampaně ČSSD, jo, že se mu nelíbí ten estetický styl a že by to chtěl změnit, že chce změnit i to logo a tak, a takhle do toho řeže, což na jednu stranu může trošku jakoby narušit ten chod a takhle těsně před volbama to je docela riziko, ale pokud to prostě tu organizaci nerozhodí a nějak to zafunguje a povede se jim to i třeba to zlepšit trošičku tu estetiku nějakým způsobem, jo, protože to je taky rozpačitý, tak to podle mě furt je jakoby dobrý signál, protože na tu první signální to těm lidem může říct, že prostě to fakt má pevně v rukou a on i v těch proslovech mluví o sobě, jako o vlastně o sobě, já tohle zařídím, já tohle chci a vlastně fakt do sebe personifikuje tu roli toho lídra a může to prostě nějakým způsobem zafungovat, jo, takže prostě ten Zaorálek je fakt z nich sympaťák rozhodně víc než prostě Chovanec, jo. Zároveň má nějaký negativa, ale ty v té kampani nemusí udělat zase takovou potíž. Jo. Hodně se mluví o té jeho roli, jak fungoval na ministerstvu zahraničí, kde nejdřív jakoby s pompou říkal, že tam nechce jakoby dělat nějakou revoluci a že chce navázat na to, co tam bylo, že bude proevropsky zaměřený, ale postupně tam se hodně nechal šéfovat toho svého náměstka Druláka, který jeho plánem bylo prostě, nebo agendou bylo prostě zlikvidovat tu havlovskou nějakou agendu lidskoprávní, což se jim relativně podařilo. A i začal on sám Zaorálek teďka docela šít do Evropské unie, jo. Má k tomu nějaké vysvětlení, ale prostě celkově ten úřad se říká, že prostě dost tak jakoby zpomalil, že tam přišli noví lidi, kteří prostě se v tom nevyznají tolik a celkově se snížila jeho výkonnost a není to úplně ideální, jo. Ale to prostě v té kampani je úplně jedno tohle, jo. Záleží, jak prostě, jaký budou hesla, jak on bude se prezentovat, jak bude v diskuzích dobré a tam by mohlo docela jakoby fungovat. Prej, když má nějaký daný body, o čem má mluvit, tak je pohodě a mluví dobře, ale jakmile má trochu volnější ruce, tak začne jakoby lítat z tématu na téma a uvidíme, jak to zafunguje. Určitě se těším na nějaký proslovy jeho a tak. Teďka aktuální, co jsem s ním viděl, byl rozhovor v DVTV s Veselovským a tam to bylo dobrý, jo, tam to docela zafungovalo. Nemluvil jsem o tom možná, jo. Jo, takže ten rozhovor je dobrý a já prostě mám rád tyhle ty rozhovory přímo s těma lidma, protože tím se od nich dozvím nejvíc. Jo, takže Zaorálkovi fandím, ať klidně tu ČSSD trošku schopí. Teď pro ty volby, ale co se týče nějaký obrody tý ČSSD, jako aby se postavila na nohy jako strana, jo, něco, čím si prošla ODS a i právě KDU ČSL, tak tam je ještě hodně práce. Jo. A tím chci přejít té druhé části, teda třetí části, na Bělobrádka, jako třetího vlastně lídra, o kterém chci mluvit. Ten mě dlouhodobě sympatický, já už jsem to jakoby zmiňoval, jo, že prostě mě baví ten jeho styl, jak mluví a rozhovory s ním jsou taky dobrý. A teďka právě mám rozečtenou tu knížku jeho a ta je právě parádní. Jo. Ať už chcete volit KDU ČSL nebo nechcete, pokud vás ta politika zajímá, tak doporučuji si to přečíst. Určitě jakoby druhou kapitolu nebo druhou část nejvíc a první část je taky dobrá, třetí část už zase tak super není. Jo. V té první části totiž on mluví o nějakým svým osobním životě, jak se stal tím politikem a co dělal předtím, o jeho rodině a tak. Jo, on byl ve veterinární správě dlouho, jo, že takhle mezi najatkách fungoval dlouho a tímhle způsobem pracoval, kde se po něm vozili jeho nadřízený a on pak, než aby se s nima soudil, tak prostě radši odešel a začal vlastně pak fungovat v té straně, kde velmi rychle poskočil takovýma schodama náhod až do těch nejvyšších pozic, protože to bylo právě ten čas, kdy KDU ČSL, že ho vypadlo z parlamentu a vycítili, že je potřeba nějaká obroda a ty nějaký kolegové jeho a ty vlivní lidi ho vlastně k tomu nějakým způsobem inspirovali a ne dotlačili, ale prostě takhle se to sešlo. V té druhé části zase popisuje fungování v rámci té koalice, jak
jak dopadly volby, jak se sestavovala koalice, jo, z toho jsem citoval nějaký věci ohledně toho Babiše, o tom, jak on fungoval na, jako ten vicepremiér pro vědu a výzkum, a to je právě dobrý minimálně, že to dělá zase trošku pohled na to, jak fungovala ta vláda doteď, jak se jednalo se Sobotkou a tak, takže je to samozřejmě z jeho pohledu, ale to, když se překousne, tak jakoby je vidět i pohled na ty další politiky. No a ta třetí část, která je docela dlouhá, to už mě zase úplně tolik nebaví, ale dočtu to, je právě o tom, jak prezentuje tu svoji vizi a to, jaká je KDU ČSL. A tam prostě je to přesně ono, jo. Pokud jakoby jim fandíte, nebo jsou to vaše hodnoty, tak je to vlastně relativně nudný čtení, protože prostě s tím souzníte a pokud vás to nezajímá taková, tak to vás to nezajímá, nechcete si o tom moc číst, jo. Je to prostě agenda docela dobrá, ale je tam přesně tam pomlčuje o nějakých věcech, které prostě nechtějí řešit, že jo, lidovci, jako třeba, já nevím, registrovaný partnerství gayů a lezeb, jo, nebo se tam dost staví proti eutanázii, potraty se tam taky nejsou moc probraný, jo, je to dobře napsaný, že jakoby mluví pozitivně a nevymezuje se úplně silně proti nějakým věcem, ale je to z toho hodně ten jakoby konzervativní pohled jakoby cítit, no. Neberte tohle jako agitku, jestli volit KDU ČSL nebo lidovce a starosty teďka, to je samozřejmě na každým. Nechme se ovlivnit prostě tou kampaní, jak ty lidi budou působit a jakou vizi nám vlastně předloží, jo? Zatím jsme prostě v té začáteční fázi. To by stačilo, jaký z toho uděláme z toho nějaký závěr. Jo? Já mám tady dva závěry poznamenaný. První je prostě bacha na Babiše. Jo, může nám být sympatický, jo, pokud znáte lidi, kteří ho chtějí volit, tak jako jo, respekt k tomu, že to je prostě charismatický takový, to charismatický začíná získávat nějaký negativní nádech trochu, ale hodně to vypovídající, jo. Pokud je to takový jakoby lídr a fakt dokáže takhle zburcovat ty lidi, tak prostě to se musí respektovat, jo, a ty lidi, když jim je sympatický, tak mu ten hlas jakoby daj, ale prostě bacha na něj, jo, už nás tomhle poučil prostě Zeman, který taky takovýhle byl chytlavý před tou volbou, jo, a i si spousta lidí říkalo, dejme mu šanci, nebo bude to sranda, nebo já nevím co, ale prostě pak, jak jsme se spálili, nebo já si to myslím, že jo, ty, co fandí Zemanovi, jak si to třeba nemyslej, ale s tím Babišem to bude stejný, jo, my si můžeme říct, jako dejme mu tu šanci, ať se teda ukáže, jenže tím riskujeme prostě 4 roky dalšího vývoje tady v České republice a prostě ten jeho styl je fakt prostě agresivní, nevybíravý a prostě takovej fakt ekonomický a vyprázněnej trošku a já si myslím, že to za to nestojí, jo. Ať mu dají hlas ty pravověrný, ale my ostatní dejme hlas prostě těm ostatním, který to trochu jako nějakým způsobem vyváží, jo. Ta politika nejvíc fungovala v České republice, když to bylo takhle pluralitní a nějakým způsobem se vždycky dohodli na nějakých kompromisech, jo. Není to ode zdi ke zdi, ale prostě má to nějaký směr. No a druhá věc, co chci říct, je bacha prostě na média a na to, jak ta kampaň se v těch médiích bude odrážet, jo, jaká bude ta propaganda zatím a to PR-ko. Jo, na jednu stranu je dobrý to, mě to baví sledovat, protože zatím vidím tu profesionalitu té kampaně a jak ta strana jakoby chápe ty emoce zatím a chápe tu komunikaci s voličema, jo, protože v tom vidím i to, jak jakoby dokáže s těma lidma nějak jednat a reagovat i na nějaké jejich potřeby, nebo prostě vysvětlovat věci a tak, když budou mít dobrou kampaň, tak asi zřejmě budou i dobře vysvětlovat věci během vlády a tak. Jo, ale prostě ty média, ty prostě, já nevím, internetový deníky a sociální sítě budou tak přeplněný různýma pak kauzama a různýma překrouceníma a kde je pravda, bude strašně těžký zjistit, tak si dejte na to bacha. Já osobně se chci zaměřit právě na to, co budou ty lidi říkat osobně. To znamená rozhovory s nima, vy s Babiš, který teď nechtěl jít do Otázek Václava a Moravce. Jo, ale to je jedno, určitě bude s ním nějaký další jiný rozhovory, další rozhovory s těma lídrama a pak budou ty diskuze a z toho to bude nejlíp asi cítit, jo. Takže jo, to by bylo k tomu tématu všechno, ještě jsem slíbil něco pro ty svý fanoušky. Já jsem měl teďka takovou krizičku, že jo, samozřejmě jsem na to točil video, trochu jsem byl takovej ztracený v tom svém směřování, co točit, netočit, ale prostě pokud se soustředím na nějaký dlouhodobější projekt, tak to musí být trošku nějaká rutina, jo, proto teďka točím o té politice, protože mě to tak sešlo zase v nějaký tý mý inspiraci, že to hnedka padlo prostě poznámky na papír a mohl jsem o tom začít mluvit, takže proto jsem to natočil, já mám v plánu i nějakou třeba makrobiotiku, to už dlouho slibuju, jo, možná zase něco bude o výchově. Některé jsou věci, které vyžadují trošku přípravy, ale chci taky do nich jít, jo, ale prostě nebudu se bát teďka trošku té rutiny, protože stejně nějaký boom jakoby nezažívám, takže jakoby budu se soustředit na ty základní věci, které jsem dělal doteď, abych se tím procvičil, mám teďka nový stříhací software,
už o tom melu dlouho, je to od Sony Vegas Movie Studio, co se distribuuje přes Steam, jo, za 60 Eček, což je prostě vlastně nejlevnější takhle střídací program asi, co jde teďka sehnat. A fakt je dobrý, má menší nevýhodu, že to díl renderuje, jo, takže proto se mi zpomalují nějaký vydávačky, zvlášť když pak uploaduju ještě doma, kde to dlouho uploaduje, jak to je blbý. Ale jakoby ta kvalita zatím je dobrá, minimálně můžu i obraz a nějaký filtry nasazovat přímo v tom softwaru, nemusím to dělat přes YouTube, jako jsem dělal předtím. A jo, na tohle chci taky natočit video, jo, protože předtím jsem to dělal ve Windows Movie Makeru, takže udělám nějaký video jenom na porovnání těch dvou softů. Ale zjistil jsem, že když ho chci natočit, tak musím chvilku používat tenhle novej soft, abych zjistil nějaký jeho vlastnosti, jo, vím nějaký jeho výhody, ale nevýhody zatím jsem tolik nepocítil, takže to je podezřelý samozřejmě. Takže na to chci taky natočit. Tak jo, takže to by bylo opravdu už všechno. Díky moc za to, že jste to dokoukali sem. Pokud se vám moje nějaká analýzička nebo pohled líbil, dejte like, nazdílejte. Pokud ještě mě neodebíráte, tak se podívejte na moje další videa, které tady točím. Na ty aktuálnější jsou určitě zajímavý, ale i ty starší, jo, i o těch nejstarších. Já jsem se nebál hnedka točit nějaký důležitý věci hned, prostě mě tehdy napadly. A pokud se vám to líbí, tak dejte odběr, sledujte mě klidně na Facebooku a dejte mi šanci, jo, protože tohodle obsahu na tom YouTube fakt tolik není. Takže věřím tomu, že to má určitě nějakou hodnotu, nejenom pro mě, že si tady kecám prostě do telefonu, ale i pro ostatní. Tak jo, to už je fakt všechno. Mějte se a u dalšího videa čau.